My jsme ve válce, druhá Zidariansko-Avabiánská válka, tady se nám formuje jedna flotila. Uvidíme, co to bude, jak to bude velký. Tady máme druhou flotilu, respektive pozůstatek Dark Abyss flotily, federační pěstní flotilu, svatou pěst Jedleho, admirála Jedle. Zde máme Mikinkovu flotilu Ocean a zde máme minule naverbovanou žoldáckou flotilu Armada of the Voidborn, která by nám snad měla zajistit vítězství v tomto konfliktu. Já jsem koukal ale, že jsme na tom docela bídně, co se produkce týče. Jídlo v pohodě, tam máme zásoby, sklady plný jídla, ať už jíme cokoliv, tak je to plný. Horší je to s minerálama a já si teďka potřebuji projít ještě v rychlosti naše populace a pracovní místa, abych věděl, kde když tak postavit ty těžařské distrikty. Takže tady máme 5 volných míst. Nebo, no, 5 volných pracovních míst, takže to je špatný. 1, 3 a 5. Takže tady bychom mohli něco postavit. Můžeme upgradeovat mimochodem, což nás bude ovšem stát 45 krystalů. My máme krystaly 98, což je fajn. Bohužel ono nás to bude stát i jeden krystal na údržbu, což je docela jako nechutný, ale jo. Tady bychom mohli postavit mining district. My bychom teda teoreticky mohli vzít nějaký lidi, aby přestali dělat consumer goods. No vlastně nemohli, protože to je vyšší třída. Shit. Protože energy, minerály a food produkujou dělníci, specialisti pak produkujou consumer, Aloise a to je stejná populace. A teoreticky z klerků, ale klerci nám zase udržou, nám dávají trošku toho, těch energy kreditů. Oprkínka, jsme celý zablokovaný. Kolik máme? 98 sprawl a kapacity 70 stále. Já normálně budu muset zabrat tady nějaký území, pravděpodobně tohle. Jo. Abychom získali trošku toho, trošku budu muset. Uvidíme, vydržíme. Vydržíme to, přečkáme, to je jenom krize dočasná. Hele, můžu já stále, oni jak změnili. Změnili ty, kde jsou sektory, změnili ten sektor, můžu já, ono to vlastně není sektor, on je to vazal, shit. Já jsem myslel, že si od nich můžu nechat posílat věci, ale schválně. Ale co kdybyste mi poslali? Ono se jim nechce. Pff, tak nic, no. Ach jo, to je líp to fungovalo dřív. A nepřátelé měli zádi až po loket. Ano, tu pěst. Tu upgradeovací šipku mě vždycky strašně dráždí, ale jak tam přidali tu údržbu za rare materiálu, tak mi pořád docházeli a lítalo to mezi minus 20 a do plus 20. Jo, mě to tam taky strašně dráždí a rád bych to všechno vyupgradeoval. Ale to teďka nejde. tady je strašně moc toho. Co tady, kdo tady? Jo, tady je hodně techniků, tady je nějaký těžaři. Hele, počkej, Aloise, dělají v dělníci? Já myslím, že to dělají. OK. Ne, ty to dělají. No jasně, to je z minerálu to dělají. A tyhle jsou co? Jo, to je ta stará fabrika, jo, ok, dobrý, v pohodě, už vím. Jo, nic, musíme vytvořit nějaký. Bum. Kolik to stojí? 270. Dobrá, to je jedna věc, pojďme válčit tohle nuda, tohle správcování. Jedna flotila nám tam míří, tady. Aj, co se děje? Komerční pakt. Kvesibor a Vabiáni, to není hezké. Tak, my tam míříme. Vy tam míříte? Ne, vy tam nemíříte, to je v pořádku, nemíříte tam. Vazal je fajn, nemusí se o něj starat, možná a možná platí nějakou tu energii. To nevím, jestli platí. Ok, pocit, že asi ne. Každopádně, oni zmizeli. Diri a Han. A tihle se posouvají. Do pryč.
Hele, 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 co mě urážíte? Co mě urážáš? Neurážaj mě. OK. Houby, uražen. Urazili mě houby. Jasně. OK. Je to nějaké... OK. Je to nějaké seknuté. Jo. 2400... Kam letěj? Co to je? Dultauri. OK. Střetneme se zde, kamarádičci. Tady stále o to bojujeme. Hele, společná... To je igariánská? Jo, výsadkový čluny igariánský. Tam kroužej. Vy pak pojďte sem. Dobře. Jep. Oni tady, to bylo totiž igariánský, to trošku nevychytali chlapci. Je čas války, přesně tak, je čas války. Na Infer se jde schovat. Ty jsi v klidu, ty jsi doma. Hele, jak zdrhají houby před naší mocnou. Bubny války, co to je? For the first time in recorded the warring factions of the... Oh. Fuck. No, počkej. Fuck? Nebo ne fuck? Mongolové se spojili pod jednoho velkýho khána. Khan! Star Trek, že? Asi začnou zlobit. OK. Great Khan Lokorik. I am Lokorik. I'm here to announce... Silná slova. Silná slova ptáku. Hele, doufám, že... Víte, co by bylo ale nejsmutnější, kdyby mi vzal tu flotilu. To by bylo... to by bylo celkem smutný. Tak, flotila byla poražena. Teďka přemýšlím... Jo, počkej, červí díra je vlastně, to je já furt říkám, jo, tohle musím dobít, tudy má choděj, a pak, to je černá díra, tohle je červí díra. Tak. Jasně, bojujte, tady žádná extra síla není, co? Ne, to je To je všechno to Uděláme, můžeme... Ah, fuck. Hlavně si, že jsem to říkal. To by byla sranda, co? To by bylo blbý, to by bylo hrozně špatný. Ne, oni se fakt k ním přidali zpátky. To si dělají... A teď jsme si vás zaplatili. Může mi někdo vysvětlit, proč tenhle ňouma z mý federace furt neustále posílá tyhle sty... Nazdar Kubo, vítej. Tak se mergni, ne? Proč se nemergiuje? What? What? Nezlobte mě! Mergiou se. Proto! Kurník. Už nikdo není? Už tady nikdo není. Co se stalo? A už jsou jak žoldáci z Imperátora. Jop. OK. Houby, víte, jak jsem vám říkal... Houby?
Čau. Jo, houby. Shit. Houby! Houby s octem. No, máme ale 6100, to bychom teoreticky jedle. Cítíš se na to proti 4400? Počkej, vydržíme. Ale počkej, uděláme jednu věc. Jo, přesně tady zůstaňte. Přesně tady zůstaňte. Hele, teď jsem zvědavej, počkej. Prostě to vždycky objeví úplně někde jinde, nechci, aby se to objevilo, ta hra. Pojď. Proč se to seká, to Stellaris? Dá se tady něco nastavit, aby se to grafika... multisample, fakt, potřebuju. Bloom kvality, díky, nechci. Lens flare, jsem snad J.J. Abrams. Apply. Ne. Proč to nemůžu jako... OK, dobrý. Já už myslel, že mě to nutí to restartovat. V pořádku. Mám takový pocit, že budeš mít brzo návštěvu jedle. Khan je script event. Jo. Khan je script event. Vrať safe. Jo, takhle. Ne, to nejde. Rivalita skončena. Tak, jedle, teď se ukaž. Přímo doprostřed. Hoho! Přímo doprostřed. Akorát mají 4 křižníky. Ale máme početní převahu. A moment překvapení. Ale to nevím, jestli bude stačit. Máme lepší zbraně, možná. Co mají za zbraně? Mimochodem se podíváme. Trojkový railguny, čtyřkový lasery, what? Trojkový štíty, dvojkový ty. Yep. OK, dobrý, trošku, je to vyrovnaný, bych řekl, zbraňovej mas, na zbraně. OK, army recruitment finish, rivalita, Gvesiborn. Gvesiborři, co blbnete, nechte nás bejt. Ty vztahy jsou teda úplně na pytel. Jo, a když už jsme u toho... What? Můžeme letět sem? Ne, vyšpryč meny. Zase z nějakého důvodu letí úplně dopryč. Počkej, kde jsme, tady jsme. Posledních pár lodí. Výborně. Pojďme se podívat na stav. 13 korvet jsme ztratili. Zničili jsme všechny 4 křižníky. No i z půlku destroyerů. A většinu korvet. Pěkná bitva jedle, pěkná bitva. Co je to len 100? Gvesiborři nám... OK. Oni nám chtějí dát 100 kreditů. A 2250 minerálů. Jen tak? Proč ne? A Sožak a Meko zrušili nějaký pakt neutočení. Sožak a Kaloktora, jasně. A lídr jedle má level, to je krásný, je to dvojkový admirál. Tak, to je. Heleme se, jedlej se nepotatil. jo, jedlej se nepotatil. Tady má Han flotilu. Tady žádný zatím flotily nejsou. Dobrá, co je tohle z toho? To dejte dohromady. Tady máme kolik? Dá něco zkoumat doktor mému vědci? Jsem tě vyhodil z výzkumu? Počkej. Kolik to máme? 286, to je málo strašně, ale. To je málo. To je hrozně málo. Mm.
jo, ono to stojí tohle. A minerály vlastně. Proto jsme byli bez. OK. Stavte dál. Hele, všichni věci zkoumají něco. Tulanga, mimochodem Tulanga stále nepojmenovaný vědec. Takže prosím pěkně, jestli někdo chce být vědcem zkoumajícím antihmotový reaktor, tak může být. Nazdar Lancastre. Vítej, Infernám zkoumá tady doktrínu, podpůrná plavidla, což nám umožní mít větší množství lodí pod naším velením. A Decker má zásadní výzkum v podobě křižníků. No, když koukám na tu kapacitu, tak zásadní je i Inferův výzkum, velice zásadní, takže jop. Zásadní výzkum vlevo vpravo. Tady máme ještě 17, tady je Azrelision druhý, potomek velkého guvernéra na Zedii. Nebo ne, guvernér, to byl Kuba. Co dělal Azrelision? Nevím, něco dělal. A ten brání Hadnok. Já bych se nejradši pustil zautočit zase sem na Avabiány. Je zajímavý, že máme avabiánskou válku, ale bojujeme primárně se Sožagy. V skutku zajímavé. Tak. Já potřebuju se tam dostat. Co já jsem si tady naklejmoval, sakra? Co jsme si naklejmovali? Hitra. Vidím já to někde. Počkej, vidím já to někde rozepsaný. Co se stalo s příjmy? Půl hodiny se nedívám, jak se daří. Hraju tady karty s Azraelem a Jedlem, nikoli Fiddler 2001 a příjmy jsou v háji. Tady chybí pevná ruka ve vládě. Takhle to bylo, když jsem spustil hru. Takže od minula pravděpodobně. Nebo jestli vyšel nějaký patch a rozdrbal to podobně jako ve Warhammeru. Ve Warhammeru jsem byl plus 900 a když jsem spustil hru, tak jsem byl plus 2100 a když jsem spustil hru, tak jsem byl minus 500. Patch. Vyšel patch. Úžasný. Vidím já někde, co jsem si chtěl to nasyslit? Počkej. Uvidíme asi v claimech minimálně. Celý tohle všechno? No, zaberem co nejvíc asi. A hele, my máme populaci mimochodem. Cože máme? Overcrowding. Jo, my nemáme housing. Jo. A máme tady ty. Jak se tomu nedává? Luxury residences? Nemáme. Ty jsem chtěl postavit, co? A ty budou potřeba. Jo, ty postavíme. Tak, dobrý. Tohle bude ono. Tohle bude ončo. Poslušně hlásím, že se Lancaster hlásí. Hlásí se Lancaster, výborně. Musíš na mě. Já reaguji jenom na to červený. Protože když mi napíšete přímo na mě, tak já to mám červený a vidím to. Kde máme výzkum? Tak. Tulanga. Lancaster. Takhle. Lancaster. Správně. Dobrý. Jaký vypatlanej dneska. Tak, dobrý. Já bych tady potřeboval zautočit, ale... Spíš bych potřeboval počkat, až budeme mít výsadkovej ten, protože tady je kolik. O, počkej, tady je 91. Oni to změnili? Nebo... No, to nevidíme, OK. Nevadí, pojďme. Pojďme dál. Oni to možná změnili, hele, možná bude stačit těch 200 něco, protože dřív jsme potřebovali tak zhruba 500, přes 500, 600, něco takového, abyste to dobili. Jedlého flotila pokračuje. Musíme zničit tu stanici, než přijdou posily ovládnout tuhle soustavu. Jdou ti posily. Hele, admirál Drist je volnej, tak bude velet téhle flotile federační. Oni za Igariány bojují tu jejich válku.
jich území dobývám. Tak, tady jsme zde, tady se nic neděje, pojďme sem. Tady se možná něco dít bude, tam ještě nevidíme. Výsadkový čluny nám jedou. Podle mě energy padly po nákupu té velké flotily. Jo, to každopádně, to energy byly, ale minerály, že padly docela brutus. Ztratili jsme něco. Destroyer, jeden destroyer. Jeden... shit. Hele, co to je? Počkej, kdo to je? Co žagové? No dobrý, už jsem zalekl, že tam... Že způsobíme nějaký mezigalaktický incident útokem na něčí lodě. Tak, výborně. Nevím, jestli tady nechat tu flotilu. Která by to hlídala. Pojďme možná zpátky na stanici. Jo, tady mají 1400, OK. Kde se vzali? Oni tady někde museli... Jedou k nám. Ne, oni to tady... Wow, počkej, to jsou 3 křižníky. To není dobrý. Snad to Drist zvládne. No, nevím, to je vyrovnané. To bude muset zvládnout jedle zase. OK. Tu flotilu by to chtělo nejlépe opravit, to by nejlépe chtělo, ale... Když se stáhnu z pozic, tak oni zase přijdu za chvilku. Nejlépe by to chtělo ukončit celou tu válku co nejdřív. Pojďte sem hnedka. Tak, jak to vypadá tady? 667, to dobijeme, Mikinek se o to postará. Tak, zničíme tuhle flotilu ještě. Zničte všechny ty křižníky, sakra. Jo, dobrý. Tady... sakra, máme plno. Bychom mohli s někým vyobchodovat za minerály, možná. Jak to dopadlo? 3 korvety jsme přišli a celá jejich flotila zničena. Tak se mi to líbí, tohle to je igerianský teda. Zpět sem, děkuji. A Mikinku, ne Drizde, ty budeš muset zajet sem a dobít tohle. Výborně. My si vezmeme kontakty. A mohli bychom... Mimochodem, jak jsou na tom sužagové se svojí... Inferior. Fleet Pathetic. Ekvivalent. Tak teď nás čekají Avabiáni víceméně. Protože ty jsou stále ekvivalent. Ale s kým bychom to mohli vyobchodovat? Třeba s Evandary, jestli by měli zájem, protože to by nám zlepšilo vztahy. Chcete nám dát nějaký minerály, třeba 1000 minerálů a my vám dáme consume goods, že? Počkej, jak to je? Jo, takhle. Jo. Míň. A nebo víc. Tak. Zas nemusíme jim dávat úplně tolik. Zkus s vazalem. S vazalem je to asi zbytečný, ne? Obchod mi zlepší trošku vztahy. A s vazalem je úplně vylepšovat nepotřebuju. Jediný co, tak možná mi nabídne lepší kurz, to jako jo. A to ještě máme spousta toho v zásobě. OK. Jasně. Díky. A zkusíme teda vazala, jestli nám dá lepší kurz. To bylo nějaký 3000 za 1290, co? OK. Tak prej ne, prej nemůžeme obchodovat. What the fuck? Jo, to je zajímavý bug mimochodem.
Myslíte, že se trefím? Aha, trefil jsem se. jo, oni nemají minerály, ale oni nebudou mít. Consumer goods. Oh! To... Ještě horší kurz. Ještě horší kurz. No počkej, to jsme moc... něco máme. Něco máme, takže to je v pohodě. Takže tady jsme na tom jak. Tady dobýváme tohle. Hele, tady je to vybombardovaný, že se tady... Není. Ale tam strašně malá posádka, to bychom teoreticky zvládnout měli, ne, s tím výsadkem. Jsem teda ještě nedělal po tom peči. Oh. OK. To si asi garantujte, to mi je víceméně jedno. Ještě tam přiřadíme generála. Army, to beru. Asi hned, automaticky. Chce být někdo naším pozemním, pěchotním, planetárním dobyvatelem, generálem mocných vojsk, který možná teďka hnedka zemře? Maligo může být váš, pokud nikoho nemáte, anebo jste neměli. Tak, jo, to je ta garanci nezávislosti. Okay. Tak jsem zvedla síla. Uvidíme, jak to probíhá teda. Jsem ještě nedělal po tom novým DLC. Zajímavé, zajímavé. To chtěl předělat, protože to bylo velmi... nic moc. Combat with. Výborně, takže to se nám zadařilo. A nyní je ta planeta v našich... Jo, OK. Nechcete jít bombardovat tu planetu? Že bychom třeba... Jo, ona tam totiž žádná posádka nebyla, protože to minule totálně vybombardovali... ten Igarian to vybombardoval. Jo, už o to přicházejí. Bude to chvilku trvat asi. Zůstaňte zatím tady. Jo, tady se bojuje o stanici. A tady zatím v pohodě. A tohle to nám asi tu naši flotilku... opraví, OK, dobrý, beru, díky. Opraveno. Hele, vzhledem k tomu, že máme teďka bezpečný průchod zpátky na naše území, myslím, že můžeme poslat Dark Abyss flotilu zpátky na Ocheron. Ocheron by to chtělo ale upgradeovat na Starhold v tomto momentě, kdy máme chvilku klid od nepřátel. A... Teď nezbývá než čekat na to, kdy se zde objeví nepřátelská flotila, avabiánská flotila. Tak na půlku to potřebuji dostat asi. Už se to začíná snižovat. Oh shit. Kde? 3200? Kde? Oh, počkej. Vás? Ha? A mě nezajímá, že jsou tady. Nebo možná zajímá, ale nezajímá. Igariáni, rivalita Gvesibor, jasný. Cool. Jsou velmi daleko. 3200, zastavíme to tady, kdyby se náhodou... Jo, 5700. To zastavíme úplně v klidu. Není problém. Co je tohle z toho? River. Jo, oni tady patrolujou proti pirátům. Pěkné. Rivalita... Jasně. Dobývají území, nech jsou...
Jo. Oni jsou ve válce spolu mimochodem, nebo co se děje ten Avabian s... Ne, jenom sám. Okay, já myslím, že jsou ve válce. Protože oni byli vždycky spojenci. Jo, Sožak má trošku problém totiž. Jo. Hele, flotila 2159. U červí díry. Uděláme něco, čemu se říká Surprise Madafaka. Kde máme tu flotilu? Zde. Cool. Oni se sem pokusí přesunout. Dost pravděpodobně. Nebo to jenom hlídaj? Ne, jsou stanice. Rozmístění, ale myslím, že mají dost problémů s... Mají dost problémů tady s hordou. Nechť si to užijí do syta. A my bombardujeme stále. To je ta samá flotila, ale... Jo. Mi bude jako furt hlásit tady přes půl galaxie, že se tam někdo nachází. Kolik to tady máme? 282. Musíme to nechat běžet, abychom získali trochu těch... Nebo abychom získali převahu lehkou. Jo, Human Star Republic mají s hordou své zkušenosti. A... Co jsme dali? Dva, co? Asi. OK. Vypadá, že jo. Dobrá, minerály, to jsme v klidu. Jak to vypadá na planetách? Hele, žádné volné zaměstnání. Žádné volné zaměstnání. Igariáni, Avabiáni vyhlásili rivalitu. To brzo. Jo, Avabiáni, Igariánům, OK. Na Bihamu, bydlení v pohodě. Co se děje? Furt nějaký diplomatický hlášky tady. Kvesibor a Vabiáni výzkum. Jste nějaký bratříčko, tady bratříčci. Tohle co se mi nelíbí. We'll be right back.